tohle dílo jste viděli. Cože? Takže já tady v konťáku, vole, mám prostě takovouhle věc, týkra. A... Jo, takhle. Vy jste zmrdě, co? Behemond, druhý, počkej, hej. Počkej, to je co za ten Warband? To je Warband 4. Tak pardon. Bordel. Ticho. Bordel. Ticho. Bordel. Ty by nufať... Že se to tam dají dát? To nedají. Psí prdele. Úplně na pohodu bych řekl až. Takže úplně naprosto skvělý. A se běží. Jsem ještě normální hordička. Zdravíte lidi, tady je Strojský jedna u další epizody naší modové série z Apokalypse Now modu, kde se hned podíváme na lutování těch baglíků, jak jsem říkal na konci minulého videa. Hned se dáme také eye candy a jdeme na to lutování. Ním jisté, budeme si dělat tohle. Tak, to máme docela jako toho, no to mě dost. Ty budeme se na to muset podívat. Musíme se snažit dostat ten dron. Já bych to viděl jako, že běhnu takhle. Máme. Koukneme se, co máme, jo. Koukneme se asi takhle. Knížka, ty můžeme jako rovnou zrušit. Si přečteme spousta kníže, které už nepotřebujeme. No. Spousta papíru, koukám. Kopice papíru, bulkshotu. Nějaký věc, já to takhle udělám. Takhle steknu. Hele, můžu tady. Tak, a jsme dostali dál ještě jako. Impact driver. To je ten nejlepší, OK. Ironhole. Ničemu Cleaver, k ničemu. Desert Vulture, my máme lepší. Škoda. Tyhle mi nechci. Plasma baton. Taky nechceme. Další stříhle to čítá. Sleduje strašně moc, tam je kuš. To je horší, jo, tohleto. Čekaj, to je počítá blbě s módama, nebo ne? Čekaj, to musím vyzkoušet, protože mi se připadá, jak kdyby to špatně počítalo ty módy. Kampanbau, hm. Kampanbau, tak to mám rád, ale jako nevím, jestli ho použijeme, spíš ne. Ty kraviny, to taky nepotřebujeme. Další plazma, to co je tady svítilná. Svodhel, dobrý. Další kuš. Tam je opět míň, jo. A počkej. To je hodně silnější, ale to takhle to můžeme prodat. M60, K44. M60, 44.
To je hodně špatná. To je extrémně špatná. Tak to nic. O něco lepší tak, to si necháme. Sežereme. To nic, to je nic. Krumpáč. Já mám asi lepší, to vypadá, ano. Ale motorovku máme určitě horší, že motorovka. Je to tak ničemu. Motorovka, crowbar, dobře, crowbar máme kolikát. Ten bude lepší, crowbar. Nailgunna. To je horší, no jasný. Rocket launcher, hele, cože? Zbraně, boom ho, rocket launcher, proč ne? Další dron, steel boots, auto shotgun. To je silnější, no. Ale to je takový stejný skoro. Kraviny, SMGčko, asi lepší. Ty vůbec potřeba nebudeme. Jasný. Další sekera. To je horší. Lopata, taky nic to. Nějaký módy, military vista je horší, další auto shotguna. To je asi lepší určitě už bude než... než tahleta, že jo. No jasný. Lepší boty. OK. Ještě další M60. OK. To máme asi takhle, že já bych to viděl, že... to je to všechno... to všechno jako takhle jako sundat. Dáme to na ty nový. Dokonce ještě o jeden mod víc. Taky dáme wear, taky modifyneme. Modify. Už tam máme barvičku třeba. A ještě tam můžeme něco naházet na tu helmu. Minimálně aspoň ten armor. Čili tam vezmeme nějaký ten armor třeba. A co se tam ještě dá dát? Fittings? Já tady nevím, jestli to tam všechno máme, takže se to podívám. Paráda. Skvěle se všechno prodá. To je Impact Driver vlastně ještě dobrý, Impact Driver se tak ještě necháme. Takže počkej, Impact Driver, ještě tady dáme Modify. Pryč. Modify. Tak. Ratchet si dáme kam... já nevím. Dáme se ten pátek, kde budeme na nějakou sračku. No. A ještě jsem něco chtěl, super k ničemu věci. Jsou nějaký mod. Takže prodej, jo. To jsou k ničemu věci, to taky. Starý, toto požadat vůbec nebudeme. Ale jako vůbec. Co tohle? Co to je? Technik, máme, to tam je technika. Mory dáme sem. Snížíme si to na 4, 5, 6, 7, 8, 9. To je 9. Dáme tady takhle. Co to je, nějaká limonáda? OK. Asi kafe, pak vypijeme tu kravinu ještě jednou. A dáme si tady klidně tady hobostiu.
si dáme legend na desítku, ať máme tohle. Tady máme nějaký náboje. No, popadám nám i náboje teda, to můžeme tady teda vypnout. Pojď nás potřebovat, no, vůbec nic, to je úplně výsměch, jako výsledku, jako. Jo, ještě tady ten, víš co, to nás tam nagel hordy. Otázka mi půjde, že jste tam baton, asi budeme, ale... Tak se sem dáme ty naše věci. Ještě samozřejmě ten crowbar předěláme. Modifyneme ho. A modifyneme. On má 400 ty, jako to ten crowbar, to znamená, že by tam ještě šlo něco naházet. A my to máme ty věci, tak zkusíme tam dál. Iron Breaker, jasňačka. Bum ho. Prodej. Můžeme se prodávat, takže budeme se vyrábět zase reperky, ty idioti. No, to nic, no. Chceme peníze, máme tohle, stavba. To sem. Do bordelu barvičku a crowbar zatím sem a ještě se samozřejmě vezmeme tohle. Tak. Jo, a ještě tu kuš. Tak počkej. Tak kuš, ještě to počkej. Já modifikuji. Nám z toho všechno. Tak už je jak silná. 85. Ona je fakt silnější, ty vole. Tak prostě smůla. Bohem. Co s tím dronem? Můžeme ho chtít? Já nevím. Já to se tě nechám takhle tady. Vidíme. A teď se podíváme. Jsme vlastně se skillama. 16 pointů. Tak a jako jsme zjistili. Takže fakt vážně jsme zjistili, že horda nám absolutně dělá problém. Tak mě zajímá. Anti-radiation pills. Co to s ním bude dělat? To je to. Můžeme to žádně. Korn, jo. Aha. Že by neměl pořád dělat ten korn seed. Tyba, to je prostě v prdeli, já potřebuji korn seed. Co to stojí? 150 research data, jo. Heh, ani ovno. Dobře. Tak do výsledku se ještě nepodíváme teda, že potřebujeme sehnat research data. Dej se research, to nedělat. Research. Nedělat, nedaj. Jinak. 330 těch kravin. Bum ho, koukneme se. Co to je? Miner. Osmička. Víš co? Nasrat. Miner říkám, uděláš dvakrát. Co dál? A pak? No to víš, jo, to si dáme i tak. Pak samozřejmě. Já bych to viděl. Lucky Looter Fast tohleto. Ale mě teď zajímá, jo, očkej. Já bych chtěl. Light Armor. Jestli mi to začne survive. Je armor crafting. Je tady někde bulk. Nuke rocket frag. What the fuck? Steel. A co APčka? Ammo box. Titanium arrow. High power. Magnum high power. And steel high power box, tady jsou armor piercing boxy, až tady jo. Dobře. Takže to je vždycky jedno inženýra. Co je tohle? A survivalista, mám potřebovat. Takže survivalist dvakrát. To jdem takhle, víš co, já to jdem takhle. Prima to. Co si přečtu?
Dáme si do minera ty vody a do motherloadu. Máme 9 vodů. Stamina můžeme. Hele, jsem toho medika. Dobrý. To se nám hodí. Jasný. Sexual T-Rex. Určitě. Cardio. Tak to není úplně špatný, bude Fares Crafting. Advanced Military Pocket. Medium Backpack můžeme dělat, jo. Takže Medium Backpack. Co to stojí? Jo, generic, no. To je hodně jak ty vole. Uděláme nám prostě jenom ještě takhle, tak ty tím nechám udělat takhle pěkně 20. Medium backpack si uděláme takhle, vidneme, chybí nám polyméry, red sráče, leather bez problémů, tak tejpy. Medium backpack. Prázdno. Ktápe. Další necháme dělat. Tak ty necháme dělat v tom zbytku. A teď. Ještě ten storage. Advanced Military. Pocket. Ten je lepší, že jo? Advanced. Taky uděláme. A my už jeden máme, že? Takže, ne, mám jenom Advanced Military, ano. Jedna Advanced a máme dva. Chtěl to tak Advanced Military tak třikrát. Tak ty pís nechám udělat u sebe. Tak, já si přečtu ještě tu knížku. Knížky. Tak, a my jsme si teda mohli shánět research data. Tak se podíváme, kdy byl restock day. A podle toho se vlastně zařídíme dál, uděláme nějaký, ještě nějaký úkol, třeba bych udělal. Počkám si na ten backpack. Počkám si na ten backpack a svým sobě taky tam naházím na stůl. Tady jsem vlastně něco vyráběl nebo ne? Ne, tady bych udělal schody, moje schody, to dáme do prdele a tak bych mě udělal schody a takže to bude to schovaný. Tak, backpack. Takže bych to udělal takhle, military vesta, ještě bych chtěl nějak to opravit trošku. Tu helmu teda. C2, 44. Tyhle? Už to volný, skoro všude není. To se prodá. Jdeme k ničemu. A mezi tím, co čekáme, vytáhnu nějaký techterež, nějaký polyméry. A nějaký tohleto. A nechám tady. V tom, třeba tady. Jak se to jmenuje? To je hezky pěkně. A chceme udělat parts 150. Rozsa aspoň jeden, teď se robí jeden. No a aspoň se mi hezky rozsvítilo tady. Mám jenom rezervu fuel tank, jo, něco extraní. Tady se pořád něco peče, jasný, necháme tady udělat si nějaký steel. Protože prostě potřebujeme steel. Tady se dělá co, hovno, takže tady se bude dělat pěkně paletypy. Tady se něco dělá, tady se dělá úplně hovno, nechám tady dělat nějaký balet casing a taky nějaký steel.
110 a... No, zase nechám se to. Tady se dělá co? Nic? My nemáme nic na to. Tak. Máme, že si to dáme... Je to triple mod, takže to dáme tady. Easy business. Máme spoustu místa, že tady budeme dráně potřeba nebudeme. Takže potřebujeme resetat, takže se nebudu dělat který druh. To mám prachu u sebe. Spousty. Jdeme se podívat k traderovi, jestli nemá, potřebujeme research data. If you're feeling under the weather, I've got just what the doctor ordered. Co to je? Jaha. Tady máte dvakrát Huntera, jo. Restory 37. Máme jako čas, takže to bych, počkej, to jasně to je zítra, maybe next time I'll have what you need. Tak to máme čas. Takže... tento má, vole. Jako nic extra bych tady jako neviděl. Nemá ani resu do ty píču, má je tady. If I had a duke for every time someone was just looking, já vím, že... I'd be as rich as Trader Joel. Nejsem úplně... Jakoby... To, ale jako... Když se to potřebujeme, to si koupím, ne? Co jako jde? To se mi nelíbí nic extra. Dobrý, a na to prdím. A já si teď, jsem si chtěl sedět, kde je ten special job, že jsme věděli, kam se pojede. Na East. Tak to je Wasteland. Tak to seru ještě. A ty máš úkol. Jdeme na to. Jako marker, jako i kde zase. Musím za marker. Tak, a marker jako je. Tam jako dole, jo. Tak počkej. Co jako snažíte vy idioti? Vy mi to vole. Počkej, to je obědu. To je to jako není. Proč je tam jako starý tady v podzemí, vole? To je ta budova, nebo to není ta budova? Asi je. Cože? Co věcí tam bylo, jo? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Počkej. Chyba. 10. Hej, kam jdeš? Já jsem tady, vole. Dobře. Na jaký faciáš?
Hodně hápek máj. OK, takže to se máme asi kafe. Trochu to vidím asi na, tady asi nebyl žádný stealth, to vypadá, že to je ještě jedno trigger. Ty jsou podle mě nahoře i v tom, ty vole. Jo, podle mě normálně nahoře, suverénně. Ty tady ten, ty ta, ten je nahoře v tom, ty vole, debil. Nebo není? Podle mě tam je ty babuzík. Máme debila. Taky někde je vlastně. Já ten druhý patří asi už. Jsou teda v druhém patře ty idioti, jo? Takže to je jasný. Taky Googles. Tak ne, tak byl dole. OK, takže počkej, takže nahoru jde, mám a mít dolů, jo, nebo kam jako mám mít. Vole, tady to je nějaká... Tady to je nějaký ten, nějaká serverovna. OK, tam jako páže nic není, jo. Co tady bych potřeboval? Tech trash, tak to jako vím, kam jako mám jít teda. Hala, co to? Tam byla nějaká zrada, tomu já nevěřím, to je nějaký divný. No, jako slušný náboje tam byly. OK, nevadí. Jdeme vejš. Jdeme vejš, prdíme ty debily, jdeme tady. Tam leží idiot. To fík, jo. Tam jsou jako dva, no nevadí, střímu do prdele. Ne, prostě musí to ještě stihnout. To je spousta věcí tohleto. Škoda nechat. To je klot, zrovna to potřebujeme dálně. To budou další idioti. Budou, no, ano. Oh, co pak to je?
Nabijem to. Já se budem běhat s tou... s tou rifleku a bude klid. Tento rozvíjet ty věci a je to. Spousta kabinetů, ale jako hodně. Takže budeme mít... Heh. To prde nějakou kuši takhle starou. A jídlo se naučíme. Dokud stejně nebude moc jakoby ty... ty schematiky do čeho dávat si myslím, protože jako tam už jakoby... To je dobrý výhled tady do večerca. Stromáhla, takže já jsem tohleto, aspoň se vylečíme zase. Ten je zase v tom, vole. Já se prostě dvakrát netrefil, ty vole, teď. Jdeme za kemperem ten hajzo. Na stropě, vole. To mi kempí jsme. Dobrý, takže... Jestli tam sede, já se vejš, ty můžeme ještě jít, vejít tudy. Dobrý, máme ho. To mi byla nevidím. Dobrý, že oni tady jako neví, kudy mají jako chodit, jo, takže jsou pěkně vřízený. Protože vole, to je to trošku pan autor nemyslel, že oni to nezvládnou. Kamže se jako docela snívá, ty vole. Kabinet, ano, říkám, dej mi to. Nedovaj, jdeme vejš. Jdeme vejš, počkej, vejš se tady. Tam je nějaký tanec, jede, musíme si střelit. Dobrý, to vyšlo. Čekám na toho behemonta docela jako už. Nic. Tady nic, a tady? Tady by měli být, ne, někde. Aha, on to zvládnul, ty vole. To je z... oh, cože? To je hajzlik, ale zase nevím, že jsem to ani vylutoval, máme tady něco na healování. Jenom tohle, nevadí. Použijeme. Jsi asi schval, ty debile. Naši bugle, jo?
Powder. Musíme, kolik mu to dá. Aha. Já jsem zase sebou nezal ten eye candy, ty vole. To je jedno jebne. Tak. Vlastně těma nemůžeme prohledat rovnou, nějaký kraviny. Co tady máme? Šmarja. Hoho, cože? Já to neumím dělat. Mili. Umím, ne? Tak to jako co? Já to radši přečtu. Tak co máme tady? Tak se to začneme, to umíme. Horší. Nějaký věci, dobrý silencer, dobrý imida. Čekaj, jak search? Jsem to nevzal, jo? Tak moment, jak to tady bude? Máme ještě nějaký patro teda navíc, to ještě máme, nebo co? Tady ještě něco bude. Nejde to náhodou behemon tohleto? Tak hoši, ale jo, teď si ukážeme, nebo dívky, hoši a dívky, jaký je rozdíl zabití behemota s tou zbraní, jo? To je hlava, jo? Dobře, 3, 2, 1. Tak behemon celkem docela vymazaný. Seberu rychle tohle. Tady někdo musí někde být. Weapons bugle, ok. Pěkný. Ok, něco tady máme. Workbench. Hejkové perky, ok, ale počkej, já možná mi... Já tak, a jasný. Skejťák. Pořád to není všechno, jo? Tak ty vole. Tam byla nějaká zrada, ty vole, tady nahoře. Ještě někdy dole jsou, jo? OK, nevadí. Dobře. Funkční fyzika vody. Vidíme, jak se s tím poradí do té nový alfy. Kvůle, jsme to co teď stane. A není tam co nějaký jako... Počkej, tady... Já nevím. Není tady třeba... Hele, cože? Já tak dále, čekám, že tam bude nějaký... Secret, tak ani hovno. Je mi to. Jsou tady dole někde, jo? Tak čekaj, tady jsem teda byl, jasný. Tady bylo taky něco bylo. Seberem kompy, seberem ty židle. To sebral. Tak ani jsou teda někde dole, jo? Takže počkej, jo, takže jdeme tady dolů. Za tou stěnou tady,
Jako nebyl, jo, tady. Asi nebyl. Jo, tady jsem asi nebyl, no. Rozvod. Rozvod, nějaký bordel, to se je loknutý. Tady není. Dobrý, nabijeme to. Můžu vidět, nebyla. Ale mém plitva nemají má náboje, ale jich můžeme zastřelit takhle. Že bude zase nahoře tady, jak na rohu. Tak máme hotový, ubereme zase ten bordel a jdeme do vejzlu. Lampička drží, vole. Dobrý, starme na to, jdeme do prdla, rozdáme to, zase kvůli se bude noc, ty vole. Ještě bych měl chytit tady hordičku možná, ne? No ty keci, vole, furt. You're good job. I knew you could do it. Ježišmarja. Steel Club, steroidy, silence mode mi hovno. Steroidy takový. Co chceš, ty vole, kde seš? Oh, bagl mi dej. Tak. Ještě bych objel ty automaty. Co je píčoviny. Jebať. Tak on to bude akorát, na kterých bude senout. Tak, jde mi to. Tak jo, dobrý, my jsme doma. Takže momentálně, nahodíme z klasiku. To full auto, to by se mi hodilo, ty vás. Nic si myslím, čeho bych to měl dát, ty to je vynikající, to potřebu, to chci taky, to je prostě silencer. To silencer lidi, no, ale to dělá strašně velký bordel potom. Ale impact driver? Není o nic lepší, ale vede se tam určitě víc, zase drone. Tak ty vole, počkej ty vole, já nevím, já to další, to už mám takhle. Ten toho mi vydrží. To se žer. Tady do bordelu. Zruš, technická věc. Mody, čekaj, jak názvím taky ty mody. Silencer, robí skrkni. To je v podstatě prodej všechno. To trošku to má význam. Další rocket launcher, jo. Tak počkej. Je tam rocket. 50. Jo, ty ten je horší. OK, co ten crowbar? Horší. Steel, ne, tady hlavně. Dobrý, já mám prostě prodej. To jako vážně zase už došlo místo, jo. To si snad děláš prdel. Ale to není normální, jako já myslím, že... Já fakt budem muset, jako... Hej, ještě 7 minut. Jako... Jo, to si vezmu, když to jsem se tam chtěl někam šoupnout, takže počkej, to je nic. Tady jsou. Takže, to je to pryč, to tam dát. Pryč, mrtvé, to tady máme a do helmy ještě.
Ne, no to vlastně, tak to vlastně nevidím. Dobrý, no a... Mě teď, co ty skilly se podívat, jako třeba Modifiers Crafting, co mi umožní... Back plated armor, bundling, supercharger mod, weapons mod, jasně. Advanced weapons, potřebujeme stovku, tak to je jako hodně daleko, na Desert Launcher, auto shotgun, advanced compound bow a compound crossbow, jo. Advanced, jo. Aha. 5 bodů už to stojí, jo. Tak to je jako, dobře. Dobře. Tak mi jinak, jo. Takže ty antiradiační pilulky. Počkej, anebo, co to tam je tady? Unlock physician, jo. To počkej, physician. Painkillers. Antibiotics, to je vole, advanced. Anti-radiation pills. Je takhle. Medic 10. Cože teoreticky, bychom ještě jenom investovali teda do medika, který máme zrovna na nejnižším levelu, samozřejmě. Tak možná... Možná, že by to jako to, no, že by to... Možná, že bychom jakoby tak asi odemknuli rychlejc ty. Praštěný. No jo, jenže to by musel pořád chodit hodně lootovat. Tady si dáme lootra navíc. Ještě fast lootra, ať to máme ještě jenom rychlejc. A... To je tak nějak všechno. Žíra si o tom taky můžeme koupit. A... Tady bychom potom potřebovali, taky potom můžeme teda dát 3 body do tohleto. A tools crafting, taky potřebuje tohle tím taky zvedá ten, to se taky bude hodit. Armor crafting, ty to budeme se potom teda zvednout. Až budeme mít survivalist. Survivalist osmičku, to je za chvíli. Tak tactical armor piece ten, takže to bude jako, to měl takhle, a ty military fiber se nějak. Zase tak typy ty vole. Ale to my se taky umíme dělat, takže to bude pohoda. Každopádně, potom si nějaký máme určitě, technický těch. 8, málo. Jako vážně jeden military fiber bude stát, jako jeden, to si to prostě. Ale přitom tactical. Bude stát prostě ty vole kopici, to bude stát ty vole. A potřebujeme pět těch písů. To je tohle ty vole. Aha, dobře. No. Takže to tady... Myslím, že můžeme dát, že nám to nebude brát tu penaltu. To si asi dáme. Parkour si o tom to teď nepotřebujeme, protože bych musel... Jo, sedmičku, aha, o 2 metry. To si myslím, že teď nepotřebujeme nutně. Machine gun crafting. Jasný, nebo to nepotřebujeme ty věci. Shotgun jsem taky hodila někdy craftit a tak. Takže prostě to nemám prostě ty... To prostě nemám perky, vole. Teda ty. Beep na to, taky by se mi hodilo tady ta more damage, jo. Salvage operation, no. Ten physician, teda, ty bude, to je... Miracle, takže... Radiation pills, anebo teda... Anti-radiation pills schematic, 300 research data. 300 research data. Máme 200. Musel bych ojet tradery obět, protože stejně mám tady vlastně kupici, strašnou obrovskou kupici tohletoho všeho. Takže to je úplně jako nesmysl.
Jo, co vlastně všechno se, co tady jako potřebuje, to je úplně šílené. A což já to ještě potřebuju? Já jsem něco vynechal. Ten iron posraný, to vždycky to pomenu, ten iron. Je spousta repair kitů, protože prostě reasons. A teď to začnu během noci všechno opravovat. A jo. A taky jsem zítra potřebovali teda... Tak já si něco asi budu muset... Asi něco natěžíme, ne? Protože my nemáme i železo. Není kamení. Není uhlí. Není uhlí. Že by to chtělo uhlí. Uhlí, u toho je železo, takže to možná bude v jednom. Koukám, že tady se to jako rozjelo docela. Tady dáme dělat dementa. Tady taky necháme dělat... No. Baletypy. A poté dementa. Co pak je? Což to tam býká, kdyby to něco... Tam asi... Tam jede asi vlk, co? Tam je vlk, no, to je ono. Tam je to nejlepší jeden kousek. To je hodně mrtvolné. Nevadí. A během noci bych to teda udělal takhle a... Tam je třeba čtyři to uhlí, já mohu udělat si nějaký gunpowder, že klidně i nitrát. Takže bych to viděl, takže si vezmu rychle. Možná, že udělám jeden úkol. Jeden úkol a pak pojedu to natěžit. To už nám bylo úplně lepší. Se tak uděláme. No nic, tak se tu uvidíme v dalším díle, takže zatím se mějte a čus příště.